Děkujeme za váš zájem, ale dali jsme přednost jinému uchazeči. Vážíme si vašeho zájmu, ale bohužel nemáte dostatečnou praxi. V současné době nikoho nehledáme. Zkuste změnu, už nic nemusíte hledat. My jsme to našli za vás. Děkuji. Nemohla jsem najít práci skoro 7 měsíců, všechno se zdálo být na nic. Pak mě jednoho dne oslovila moje bývalá spolužečka z vysoké školy s nabídkou příležitosti, kterou nabízí společnost Akuna. Zprvu jsem byla trochu skeptická, protože jsem se bála komunikace s lidmi. Zvědavost mi ale stejně nedala a tak jsem to zkusila. A teď? Akuna mi změnila život. Skvělý kompenzační plán, bezkonkurenční produkty a v neposlední řadě spousta benefitů. Mám tohle krásné auto od Akuny a jsem finančně nezávislá. Já jsem svoji šanci chytila. Tak teď je řada na tobě.